jakoby je vůbec možný, že všechny mikiny, co jsem nosil, takže mají ze zadu takhle, že to mají posrané. Ale fakt, čum, tahle je úplně domrdaná, zesraná. No tahle, na to se nedá radši ani koukat. To je fakt tlak, jako. A ty ostatní pro jistotu, co nosíš, jsou černý, aby si zamaskoval to, že po nich sereš. To fakt, já... Mě to ne-